Neznámý muž zavolá denně na stovky telefonních čísel. Právě teď se vydává za Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost a volá slečně Marii. Dobrý den. Stala jste se obětí kybernetického útoku a došlo k napadení vašeho účtu. Napadení? Hrozí vám veliké nebezpečí. Důrazně vám doporučuji, abyste klikla na tento odkaz a zadala osobní údaje, abychom mohli vaše peníze ochránit. Opatrně, Marie. Snaží se ve vás vyvolat strach. Jedná se o krizovou situaci a je opravdu nutné jednat teď hned. Teď hned. Určitě nic nedělejte. Nepokládejte tento hovor a držte se mý. Marie, zůstaňte v klidu a zavěste. Odhalte útočníka dřív, než vás okrade.